Venku už se nám pomale dělá teplo a předpokládám, že se všichni těšíme na léto. Jenomže, dovedete si představit, že by letos léto nebylo a místo toho by byla jen zima? To se přesně stalo roku 1816, který je známý jako rok bez léta. Jak je ale toto možné? No, začneme u stratovulkánu nesoucí název Tambora. Tambora je aktivní stratovulkán v Indonésii. Nachází se na Sumbavě na ostrovech Malé Sundy. Před rokem 1815 dosahovala jeho nadmořská výška více než 4300 metrů, což z něj činilo jeden z nejvyšších vrcholů indonéského souostroví. To se ale změnilo v období od 5. dubna 1815 až do 10. dubna 1815, kdy stratovulkan Tambora měl sérii erupcí, které vyvrcholily největší erupcí zaznamenané lidské historii a největší erupcí za posledních tisíce let. Magmatická komora pod Tamborou byla totiž vyprázdněna předchozími erupcemi a prošla si několika staletími nečinnosti, než se znovu naplnila. Vulkanická aktivita dosáhla roku 1815 svého maxima a série výbuchů vyvrcholila obří erupcí. Exploze byla slyšet až na ostrově Sumatra, více než 2000 km daleko. Silné deště sopečného popela byly pozorovány až na ostrovech Borneo, Sulawesi, Java a Maluku. Nadmořská výška Tambory byla dokonce snížena ze 4300 metrů na 2850 metrů kvůli mohutným výbuchům. Ačkoliv se odhady liší, počet obětí se pohybuje okolo 70 tisíc až 100 tisíc lidí. Tato erupce také přispěla ke globálním klimatickým anomáliím v následujících letech, protože uvolnila do stratosféry mezi 10 až 120 milionů tun síry. Proto je rok 1816 známým jako rok bez léta. Právě kvůli dopadu na severoamerické a evropské počasí. Na severní polokouli byla totiž zničená úroda, což mělo za následek nejhorší hladomor století. Na jaře a v létě roku 1816 byl na severovýchodě Spojených států spozorován přetrvávající aerosolový závoj stratosférického sulfátu, tehdy popsaný jako dry fog, česky suchá mlha. Tato mlha se nerozptýlela větrem ani deštěm a zčervenalo a slumilo to sluneční světlo do té míry, že sluneční paprsky byly viditelné pouhým okem. Průměrné globální teploty klesly o 0,4 až 0,7 stupňů Celsia, což je dost na to, aby způsobily značné zemědělské problémy. Po 4. červnu 1816, kdy byly v Connecticutu mrazy, se chladné počasí rozšířilo do většiny Nové Anglie. Dne 6. června 1816 sněžilo v Albany ve státě New York a v Dennisville ve státě Maine. Podobné podmínky přetrvávaly nejméně 3 měsíce a zničily většinu úrody v Severní Americe. V Kanadě sníh padal až do 10. června poblíž Quebec City a měl 30 cm. Tato dekáda 1810 až 1819 byla celkově nejchladnější dekáda v zaznamenané historii, právě kvůli erupci Tambory a dalších vulkanických událostí, které se v těchto letech staly. Spolu s chladnějším létem zažily části Evropy bouřlivější zimu. Labe a Ohře během 12 dnů v únoru 1816 zamrzly. V důsledku toho dramaticky vzrostly ceny pšenice, žita, ječmene a ovsa. Tato klimatická anomálie byla uváděna jako důvod, proč závažnost epidemie tyfu v jihovýchodní Evropě a východním Středomoří byla tak velká v letech 1816 až 1819. Během zimy 1816 a 1817 navíc v Nové Anglii uhynulo velké množství dobytka, zatímco nízké teploty a silné deště vedly k neúspěšným sklizním na britských ostrovech. Rodiny z Walesu cestovaly dlouhé vzdálenosti jako uprchlíci a žebrali o jídlo. V severním a jihozápadním Irsku převládal hladomor po neúspěšné sklizni pšenice, ovsa a brambor. Krize byla vážná i v Německu, kde ceny potravin prudce vzrostly. V mnoha evropských městech se konaly demonstrace na obilných trzích a v pekárnách. Po nich následovaly nepokoje, žhářství a rabování. Byl to nejhorší hladomor 19. století. Závěrem vám chci poděkovat za to, že jste video dokoukali až sem a užívejte dobrého počasí. Radujte se a hlavně odebírejte pro více podobných videí. Mějte se.